Ještě bude litovat, že nešel přes ulici a nevobíchal paní Hendersonovou. Tak jdem na to! Vím, že teď není čas na vychloubání, ale já paní Hendersonovou opíchal. Proč si přestal? Dělej dál, co jsi dělal v autě? Promiň, je to jak oko tygra, jako bojová řeš, postavit se výzvě našeho soupeře a ten, kdo přežije, pak bude sledovat oběť. Karle! Ahoj, Katy, je Clark doma? Jasně, skládal si pucle na verandě, jak se máš? Skvěle, zavoláš mi Clarka, prosím. Jistě. Zved jsem se, vrátil na ulici, dal si čas, využil šance, vyhrál všechna kola a jsem zase na... Už ne? Karle, poslyš, já... Co to do tebe, sakra, vělo? Jsi dvakrát větší než on? Je to jako kotyga, jako bojová řeč, postavit se výzvě našeho soupeře.